Krásné dobré pondělní ráno vám přeju. Máme 3 hodiny a 2 minuty. S Fábenkou už máme nalítaných krásných 22 427 km. No a vyrážíme do studený. Zase máme další týden. Tak, ještě tady trošku. Pustíme větráček. No a vyrážíme, máme to hodinku, takže to je tak akorát, aby jsme tam dojeli. Tak jedem, žádný zdržování. Tak, vítejte ve studeném. Máme 3 hodiny 56 minut ráno. Mám ještě čas, vidíte, že tady je dostatek paliva, koukám, že nějakých 75% tady je, koukám. Tak, venku máme, vyšlo 17 stupňů, to je nějaká blbost. To je auto mi psalo nějakých 11, tak akorát jsem přijel kolega, ten odjíždí jako první ještě přede mnou. Tak, kasičku, trošku to otřem. No, máme to dneska speciální, protože bude zavřená silnice v trase do Kněžic. Krucifix. Krucifix. Yeah. Tak, jsme tady. To je tankovací karta od IKOMu. Tady mám do tachografu. Dáme, vložíme. Není problém. Pic. Vložíme do tachografu. Tak, ano, doplníme vstup. Šup. Měl trošku strach, aby mi tady kolega nechal klíče, aby to pochopil, ale kolega to pochopil, takže super. Tak, já tady otočím trošku kohoutek. Maličko. Tak, pustíme bufička. On se bude ještě chvilku hádat. Čekejte. Tak. Topení tam dáme nějaký. Píšel sice 14 stupňů, ale na mě je to málo. Tak, zmáčkneme větráky. Žádná automatika, normálně 20%. A bufina. Nehádej se se mnou. Jo, tak vás nebude chtít pustit. No já tady kvůli tobě mě zjímá jako. Dobře. Dobře, dobře. Tak, pásku tady máme. Je to asi v pohodě. Když možná, asi upravím možná trošku sedačku. Uvidíme. Tak, zase datový přenos. No, jsem tady brzo, jo, mám tady za půl hodiny teprve odjíždím, nějakých 30 minut. Ale to vůbec nevadí. Ono je lepší přijet dřív než pozdě. Tak co bude s tím datovým přenosem, co? Nechce se ti dneska? Oni tam totiž nahrávají právě ty výluky, takže to chvilku možná bude trvat díl. Vykle to trvá díl. Ono někdy bývaly doby, kdy to prostě trvalo celou šichtu, jo, než... Datový přenos ale trvá nějak dlouho. Tady vždycky, když jsou takovýhle uzavírky, tak ten datový přenos tady trvá 1001 noc. Tak, pokus číslo 6. Nepustí mě. No jo, no, tak budem čekat, takže... Jako... Uvidíme, no, jak dlouho budem čekat, no. Ještě jsem přijel dřív, protože říkám, jak nahrávají potom ty data nový, že se zdí nudy, výluky a upevuje se to, tak to prostě trvá strašně dlouho, ten datový přenos. Někomu to kolikrát, minule říkali, to trvá někomu dokonce 2 hodiny, jako jo. To je prostě strašný. Za mě ty kasy nejsou prostě povedený. A tak je to dobrý. Netrvalo tak dlouho. Říkám, jednou jsem s tím měl takový problém, že jsem se prostě nemohl vůbec přihlásit do kasy, furt tam byl ten datový přenos. Dobré ráno. Tak, staska. Otevřít. Tak, máme poslední týden školy. Normálně rozsvítím už.
Tak, svítíme. Paráda. Ahoj, Číčo. Ahoj, Číčinko. Kam jdeš? Tak, karta načtená. Výborně. Paráda. Tak, teď jdem připravit teda ještě věci. Tak, jak říkám, no, někdy to trvá díl, někdy míň. Záleží jak kdy teda, no, ale... A tak, já jdu pro papíry ještě. Ježišmarja. Jo, nějakou tušku by to chtělo, že jo? Tak. Nějakou tuštičku. Tak. No víte, 32 minut máme do odjezdu. 32 minut. Se stejně musím stavit na firmě, musím odevzdat za víkend. Stasky. Počkejte, to není. Vypisoval už vyplněnou puťovku. To je. Tak, počkejte. To není ona. Taky není ona. Jo, tady mám tu obíšku, která je platná ode dneška do 4.7. Mm-hmm. Tam se mě to nějak netýká, tam je to dobrý. Pojedeme trošku dneska jinudy. Ale zpátky to bude masakrázný. To nás kolega nebude mít radost, co jezdí wellness, protože ten bude mít co dělat, aby udělal pauzu vůbec. Takže, kolik tam dáme? 75% vidím. 75% stav nádrže, počáteční stav 62489, tak konečný stav 62000, nafta, muči. Jo, tam je tam 24.6.2024, Trado. Trado, hele, močovinu asi, tam je nad půlkou, to vydrží. Naftadatum 24.6.2024, jeden podpis, druhý podpis, však už to znáte, jak to tady je. Studená. Převzal, odevzdal. Zodpovídá, a je to nej, a je to nej. Hele, stávalo se mi celkem dobře, na to, že jsem stával ve 2.30. Protože mě se sem prostě nechce v neděli večer, no. Jako já bych tady mohl ráno se probudit, jo, ale proč? Tak já jsem si v klidu zabalil věci. Já nikam nespěchám, jo. Já jsem člověk, který nikam nespěchá. Takže tak. No. Snídaně si koupím v Jihlavě, mám vůbec na to peníze nějaký. No, ještě mám něco. Ještě tak chudej nejsem. Tak, nějaký peníze bychom tam mohli dát. Tak já jdu pro peníze ještě. Pojď sem, Patovu. Tak. Pampingu, pangu. No. A to nebude jen tak. Kamerka na videjka. Jo, vajs. Nějaká svině mě štípe prdeli. Tak. Nějaký žvejtečky. Ty mám vlastně v autě. Já si myslím pro ten probalíček novej. To tam musím naházet všechno. Tak. Držáček, kabel. Hele, já ani nevím, kam bych tady to GoPročko dal, čověče. Asi tady na to sklo, ne? Když tady překáží, tady ta chujovina. Nebo tady, že bych to někam přidělal, to GoPročko, já nevím, hele. Jo, tady prostě mi překáží, tady ta chujovina od boxe. Prostě já nevím, proč to tady mám. To kdyby tady nebylo, tak se tam dá krásně to. Ale nevím, hele. Kam bych to tady jinak lípnul. Sem nahoru ještě, no.
Ale je to takový, nevím. Musel by se to vymyslet případně, jako fakt. Já už nad tím tam přemýšlím delší dobu, jo, kam to tady vypnout, ale... Ale nějak se nedaří, no. A to je čas ještě. Jako hele, dneska jsem koukal na GoPro kamery. Nebo včera jsem koukal, takhle spíš včera. Včera večer. Nějakých 9 tisíc, no. 9-10 tisíc, hele. V tuhle chvíli je to pro mě moc peněz. Já to řeknu takhle, já nemám nouzi o peníze, jo, ale v tuhle chvíli je to pro mě hodně peněz, prostě. Jo, jako jen tak vyhodit 10 tisíc je, hele, já mám půjčku na auto, na nájem bytu za 2 KK v centru Třebíče, dá se říct skoro, platím 15 tisíc. Není to úplně ideální, no. Já vám to si, že 15 tisíc, do toho 6400 mám půjčku. Ještě na hodně dlouho. Jo, takže si vemte, že to máte taky. To budu splácet ještě dlouho, to auto, Fabinku. Takže si vemte, to mám taky na nějakých x let ještě. Je to takový divoký, jo. Takže skoro 21 tisíc mi skoro odchází z platu. Jo, a no, když pak zaberete nějakého výplatu, já vám nebudu říkat, kolik to je, tak ono potom těch 21 tisíc je znát. No. Hele, je to tak, že prostě bývaly doby, kdy pro mě 21 tisíc z platu nebylo prostě nic. Jo, já jsem nebyl nikdy bohatý, nejsem z bohaté rodiny, ale prostě 21 tisíc platu, když mi odešlo, tak bývaly doby, kdy mě to prostě netrápilo. Ale jsou doby teď, kdy prostě každá koruna je znát na té položce. Jo, víte, že já mám rád trošku luxus maličko, dopřeju si dražší jídla třeba. Jo, to víte, to je popelka, ty. To víte, že já mám rád luxus, nebo takhle dopřeju si. Ale zase na druhou stranu umím se krotit, to zase taky jako, jo. Když na to není, tak na to není. A tu kamerku odkládám, ale letos by jsem to chtěl asi, no. Jo, ty pohledy do kabiny prostě, abyste to měli. Já teda nevím úplně, kam bych to lípnul. Říkám, hele, tady by se mi to třeba i líbilo, jo. Tady takhle do toho prostoru ji lípnout, hezky. Tady to bych zkusil nějak oddělat, jestli to jde, nebo proč to tady vůbec je, taková chujovina, prostě mikrofone, To je úplně zbytečný akorát, fuj. Takže jako tady bych to dal, nebo bych ji pak musel dát sem někam. Jo, někam takhle sem, nebo sem nahoru, nevím, úplně nemám tucha, kam bych ji dal. To takové divoké, no. No, uvidíme. Hele, ono to nějak dopadne, jako jo, ale... Tak nějak jako trošku předestírat, by to nebylo špatný, tak už mě to konečně pustilo. Tak, kamerka, si bejt, hele. Dneska nevíte dne ani hodiny, kdo to do vás prdne, kde. Tak. Tak, telči si dáme kafíčko. Tak. Počkejte, kam já to dám vlastně. Sem to dám. Tak úplně na blbou stranu. Proč mi to neřeknete, to já mám do blbý strany? Tam mám ledničku přece zapojenou. To už je nevypojen, jako to, ne, to neexistuje. Tak. Kamerka hezky. Ale bez kamerky není den. A bez autokamery, já přátel už nikam nejezdím dneska. V dnešní době bez autokamery ani ráno, přátelé. To už je dneska takový standard, který sebou vozím. Jo, a neexistuje, že bych já někam jel bez autokamery. Neexistuje. Nejel bych nikam bez autokamery. Hele, jednak ta Lamaxka dělá pěkný záběry, to je jako fakt. Lamaxka dělá pěkný záběry a
Já bych bez těho kamery prostě nikam nejel. Tak já si trošku zatopím. Tady. Maličko. Nebo někud, je mi chladno tady. Mě chladno. Jsem pustil bufička na chvíli. Na chvíličku bufička. No, to bude tak celý. Hele, já ten budu zase natahovat ten vlog, ať to není zase extra dlouhý. A my se pak uvidíme až v hlavě asi. Krásné dobré ráno z Třebíče, železniční stanice. Dojeli jsme sem s linkou 968 z obce Studená. Tak, nacházíme se na stanovišti číslo 2, naše teda správně máme stát tamhle na tom, na osmičce, ale tam staví i městská, tak tam bych překážel. A hlavně správně bych měl přijít, že tamhle z té strany, jo, já jsem přijel z druhý. Což bylo to tam mikrovlnový oběd sice, ale na druhou stranu ještě jsem dělal jednu točku na kruháči kolem dokola 360 stupňů. Jedno kolečko, protože mě dojela 380, která tady normálně má stanoviště. Tak teď v tuto chvíli tady nikomu nepřekážím. Koukneme, za kolik jsme dojeli. Já počítám jako 20 litrů. 21, co? No hele, rovnou 19, koukejte. Za 19 litrů jsem přijel, přátelé. Z té Studený. No a to je tak poslední, protože do Jihlavy už to tak hezky nepojede. Tak, máme objížďku. Samozřejmě... Na knižici je to zavřený. Já vám ukážu, jak jsme třeba my řidiči informovaní o tom, tak jednak nám to chodí ve zprávách. Z dispečinku. Tak, ukážu vám. Takhle máme. Takhle nám vždycky na dispečinku vyjedou výlukový jízdní řád, takže vidíte, že to platí od 24.6.24 do 4.7. Dneska máme kolik? No 24. Tak, a máme spoj 15. Spoj 15, v 6.08 odjezd ze Znojemský, Třebíč Znojemská. Vidíte, že na nikoho nečekám, jak bych tam měl takovýhle trojúhelníček, kdybych na někoho čekal. Tak, máte tady vysvětlivky, kdy co je, co je 45 třeba, to mě se netýká. A vidíte, že tady, až Krahulov, okřížky, to se mě ještě týká. Zašovice se mě taky týkají normálně. Zašovice, Nová Brtnice, rozcestí se mě taky týkají a pozor, tady je změna, Zašovice, Nová Brtnice, tam normálně nejezdím, normálně jezdím Kněžice, Víska, Kněžice, Brtnice, Horní Město, to všechno vidíte, že jedu po jiný trase, jo, 649, Vlnky, takže jiná trasa, musím jet přes Kněžice, rozcestí, Radonín, Kněžice, Rychlov, rozcestí, protože je tam rovná čárka, takže tu mám, ty zastávky musím projet prostě. V 7.3 mám být v Brtnici na náměstí, na nikoho nečekám. No a pak už jedu normálně Brtnice, Uhřínovice, rozcestí. Jihlava, Brtnická ulice, nebo U Slunce. Jihlava, Hradební a Jihlava, autobusové nádrží. Takže změna oproti normálu je, že vynechávám Kněžice. No a jak to bude zpátky? Jak to bude zpátky, tak... To si ukážeme, až budeme v Jihlavě. Tak, tady vidíte, že nemám jet na firmu, tak tam nepojedu, že jo? Když mi to stojek nedovoluje. Takže papír dostanu, už přijedu. No a jelikož jsem na železniční stanici, tak si možná ještě odskočím na toaletu a pak budeme pokračovat. Takže ahoj v Jihlavě. Tak, dojeli jsme úspěšně z Třebíče do Jihlavy. Máme krásné slunečné ráno. Pondělí, krásný den máme. Lidi jsou naprosto příjemní všichni, krásná práce. Hele, s tou objížďkou je docela dost času, v Brtnici jsem stál asi 3,5 minuty, ještě do času. A to jsem byl v Nový Brtnici 5 minut pozdě. A všechno v pohodě. Hele, jel jsem takovou citovku, žádnej spěch nikam. Jak to bylo někde na křižovatce. Hele, přijel jsem za nějakých 23 litrů, což jet za 23 litrů Jihlavu je hodně dobrý. Ale je to tím, že jsem jel jasně z porovině, až pojedu přes ty Kněžice a to, tak to už za 23 určitě nepojedu. Ale dobrý, je to příjemný zjištění. Tak, akorát blbý je, že tamhle už je ve stínu plno. Já si tady pootevřu okýnko, takhle. Pootevřem okýnko, otevřem deklík. Tak. Takže máme fakt brzo.
takže zavčasu, hele, zase takový teplo být dneska nemá, ale i tak je fajn, si myslím, že když otevřu okna, tak tady se mi leze trošku blbě vždycky. Oh. Tady přes to zábradlí, nevím, proč to tady je. Tady na té straně není, tady je, strašný. Tam mi překáží to zábradlí. Tak. Otevřem i tady okno. Já je mám odemčený, takže není problém. Tady otevřem poklop, ať ten vítr jde ven. Pic. No. A tady vzadu otevřem. A víc s tím už neudělám. Přemýšlím, že bych šel dneska na lívance. No, mohl bych. Ke svatýmu Ignáci na 8 hodinu. Nemuselo by to být špatný dneska ke svatýmu Ignáci na snídani, co? No, uvidíme. Uvidíme. Tak, protože mám tady 2,5 hodiny pauzu, skoro bez 10 minut 3 hodiny. Odjíždím v 10 hodin teda. Ještě teda si chci umýt okno. Chci si umýt okno a tady, protože je to špinavý všechno, fuj. Nemám to rád, když je to špinavý. Trošku prach. Jo. Já vám ještě ukážu teď výlkač, protože jedeme zpátky. Tak, tohle dáme na studený, sem. Tak, já nechám vzadu větrat chvíli. Tak, no a jelikož jedeme teď obráceně, tak si ukážeme druhou stranu, co nás čeká a nemine. Tak, mám tady i samozřejmě zpáteční jízdní řád. Jo. Tak, takhle mám zpáteční jízdní řád. Vidíte tady odjezd, jo, spoj 4, 250, spoj 4 v 10 hodin. Jihlava autobusové nádraží, opět je to výlukový jízdní řád. A jedeme Pukly přes Puklici, Puklice, Brtnice, Uhřínovice rozcestí, Brtnice nová čtvrť, Brtnice škola projíždíme. Je tam čárka, 10.28, Brtnice náměstí. Tak, 10.30 mám být Brtnice, Horní město. 10.37 mám být v Kněžicích, jedu přes Kněžice. Vidíte, tady jsou vlnky, takže jde po jiné trase. Kněžice, 10.37. No a pak bych měl správně bych jel Kněžice Víska, Kněžice, Zašovice, Nová Brtnice rozcestí. Jo, ale vidíte, tady jsou vlnky. Tady jsou vlnky, takže jede po jiné trase. To znamená, že my jedeme do Okříšek a je tady čárka přes Heraltice. Jo, si musíte všimnout, jsou vlnky a najednou je čárka. Heraltice, takže musíme projet Heraltice. To je prostě takhle, protože když pojedeme jinudy, tak nám to kraj nezaplatí. Takže Heraltice, zase Heraltice, pod Heraltice, Pokovice, jiná trasa. Pak mám projet Okříšky Cihelna a do Okříšek a pak jedu vrchem, už po normální trase linky, Přibyslavice, Nová Ves, Červený Mlýn, Sokolí, Račerovická, až do Třebíče, kam přijedu v 11.15. Jelikož bude zpoždění, takže tam v 11.15 určitě nebudu. Takže to je takhle asi k tomu, k té výluce, k té objížce, hele, je to do 4. července. Takže takhle jsou řidiči informovaní, jednak nám to přišlo na strojek, já si myslím, že to tam ale nebude. No, tam se stejně nepodívám, tak je to jedno. Čekejte, když musím se podívat. Informační systém. Ne, tady to nebude. Info, taky ne. Ne, tak tady to není. No, bych musel být v lince a to se bordovat nechci. Tam nám to přišlo, protože bude objížďka, takže jsme informovaní i z dispečinku. Tak, má být dneska nějaký 22, na sluníčku samozřejmě bude víc. Takže já půjdu umýt okno si čelní, ať něco vidíme taky, trošku to vyleštím, půjdu si koupit něco k jídlu a půjdu asi na ty lívance. Tak pak vám dám fotku. Jo, tady do tohle toho vstupu vám hodím fotku těch lívancí. Takže zatím ahoj. Tak, přátelé, já jsem se vrátil, máme skoro 9:30. Já jsem si ještě musel odskočit, takže byl jsem na snídani, dal jsem si kroasánek s čokoládou, jahoutky, fresh juice do 4, takže jako paráda, dobrý to bylo. Musím říct, že to bylo fakt dobrý, pochutnal jsem si, hele, platil jsem 265 korun s dýškem 300, nemám problém nechat větší dýško,
protože tam v kafe Ignác na náměstí opravdu vařejí tady v Jihlavě dobře snídaně, takže jako fakt výborný, vždycky jsem si pochutnal, takže vždycky tam nechám díčko poněkud větší a nějak mi to nevadí. Takže jako dobrý to bylo, takže já vám pak dám fotku, buď vám ji dám před nebo po, uvidím, abyste viděli, co jsem si dal dobrýho k snídani. No a mě teď čeká cesta do Jihlavy, z Jihlavy do Třebíče s tou obíškou, nebude moc příjemný, ale co se dá dělat, no. Nespal jsem teda, nespal jsem, takže se asi v Třebíči chvilku dáchnu, na moment, na malý moment, že se natáhnu chvíli a uvidím, no. To o půl druhý jedu a bude to pak dlouhý, takže se chci natáhnout a tak. No nic, přátelé, tak já jdu teda zase odpočívat. Tak jo, přátelé, my jsme úspěšně na IKOMu, máme 12.04, já jsem měl teď hovor chvilku, za kolik jsme přijeli. No, máme natankováno 120 litrů, hele 24,8, krásná práce. Krásná to práce. Tak, já jdu vodit za papíry a pak si ještě něco povíme. Tak, přátelé. Fuj. Máme nějakých 16.39, já tady dám pauzu chvíli ještě. Dělám tady aspoň pauzičku, abych se vešel do výkonu. Tak, jsem stojím v Třebíči, autobusový nádraží, byl jsem si nakoupit tady v Albertu, abych tý studený vůbec něco měl. No, dneska ta šichta je teda výživná. Chtěl jsem s vámi jít večer na výlet, ale nepojedu nikam. Ah, kolouška dáme. Neodolal jsem, dal jsem kolouška. Musel jsem. Koukejte. Jo, koukejte, hele. Třebíč autobusový nádraží, Flixbus. Jsem opravdu v Třebíči. Čeká mě teda chvilku přijet na vlakový nádraží, na vlak. Ale ta ranní část vždycky v pohodě. Jo, ta studená, Jihlava, dopoledne, i s tou obíškou to bylo v pohodě. Do Třebíče jsem přijel s nějakýma 6 minutama zpoždění. S tou na ty obíšky dobrý, ale bylo by asi fajn, kdyby na tu obíšku dali třeba ještě o 5 minut navíc, tak by to bylo fajn. Ale dobrý, tak do 4. července se to dá přežít. Horší je ta na Velmes, na Velký Meziříčí. Jako to jsem odjížděl z autobusáku v čase, Třebíč jsem opouštěl s pomalu 6 minutovým zpožděním, než jsem se proplet přes semafory, děcka než jsem odbavil, 6 minut zpoždění. Jo, a to už vám prostě na té trase potom chybí, takže jsem jel, do toho spěchám, že jo, protože sice když jedu do Velkého Meziříčí, tak vynechávám Trnavu, ale prostě se spěchám, protože v Hroznatíně na mě čeká kolega, ten může čekat na nejvýš 3 minuty, jo, aby jsme se nemýlili v těch úzkých cestách. No tak dobrý, tak celou dobu to šlo, že jo, dojel mě kamion, říkám dobrý, jo, jenomže zase potkal jsem traktor jsem potkal, ona samotná ta obíška trvá strašně dlouho, jo, ale potkal jsem autobus, malej nákladák, osobák je naproti vám, který se ženou jak pitomí, nespomalej, jo, hele, do Třebíče jsem přijel za nějakých, přátelé, 25,8 litru, no, 26 a nedám to dolů. S tou obíškou to nedám, no, ale dobrý. Těch 25 litrů dejme tomu. Jo, takže je to tak, že jo, teď přijel jsem do Velmezu. Samozřejmě už to naskakovalo, že jo, 8 minut zpoždění. Do Velmezu jsem přijel pomalu s 10 minutama. Do Velkého Meziříčí. Jo, vychytal jsem snad úplně všechny kolony. Červený, že jo, no, tak autobusák jsem dojel, že jo, teď odjíždějí žďáráci tam, že jo, firma Zdar. Jo, tak ty tam odjíždějí odtama, že jo, takže to chvilku trvá. Jo, takže ty vás předjížděli, teď taková motanice tam, teď já z toho autobusáku musím dojet ještě na železniční stanici nahoru, kam stejně nikdy nikoho nevezu, ale nikdo tam nikdy nenastoupí, ale musím tam jet. Jo, protože to mám prostě, ta linka je takhle vedená, tak jsem tam dojel, otočil jsem se, takže tam jsem dojel se 7 minutama, jenomže mi předjela 204, jo, žďárácká,
která zdržovala neskutečným způsobem. Já přijel na autobus, takže začnu couvat, že ho obědu, tak jsem couval zpátky, couvám. Jo, on se rozjede, jo, takže on tam čeká do času, nikdo mu tam nenastupuje, čeká tam do času. Nevím, dojel jsem na Novosady, jo, zase, znova dost času čekal. Říkám, ty, jo, já už za ním 7 minut zpoždění, místo toho by mě někde pustil. Jo, na tom autobusáku, jo, jeď. Ne, prostě zdržoval celou dobu, jo. Ve finále vyhodil blinker, tak jsme se rozjeli. Já říkám, super, pojedeme, bude to dobrý. Pic, co neudělal, on zastavil a začal odbavat znova. Říkám, ty, velkou jsem ho vytroubil, říkám, ty vole, jít někam do prdele, říkám, sereš mě. Jo, pak teda hodil, jakože se omlouvá, jo, já říkám, no, mně to je jedno, prostě, nejsou tam ty lidi, jeď do hejzlu. Pojedou dalším spojem, nezajímá mě to. Jo, do Třeviče jsem přijel s 11 minutama, přijel jsem na stanoviště, říkám, tady na 12. Na 12, že jo, říkám, dobrý, no. Říkám, měl jsem, takže přijel jsem 35, přijel jsem v 50, jo, takže, já říkám, no, úžasný, no. Říkám, paráda. To chcete teda, no. Jo, takže jsem přijel ve finále v 50. V 50, jo, 55 jsem měl odjíždět, že ten blbej sam zostarče, ten je hroznej. Ten sam zostarče bych zrušil, normálně bych ho zrušil. Normálně mi to, úplně mě to vytáčí, ten sans. Do tý starče, to je hrozný. To je strašná linka. Jo, jedete jenom do starče na otočku zpátky s 5 lidma. Jo, když si tam jezdívala městská linka 14, nevím proč tam nejezdí. Jo, mě to zdržuje, jo, já jsem mohl tady dělat pauzu. Jo, teď bych tady měl ještě nějakých, no, dobrých 13 minut stát, no. Abych udělal 45, ale dobrý, no. Bude jdu možná nahoru a udělám 15 ještě. Jo, což to těla, samozřejmě, když jsem byl z Velmezu zpátky s Velkým Meziříčí, tak na každý zastávce byl člověk, na každý. Říkám, to není možný. Za normálních okolností, když to jedu, není nikde nikdo. Dneska na každý zastávce. Na každý zastávce prostě člověk. Říkám, to je strašný. Jo, takže jsem byl vyšťavený, že jo, říkám, já musím vědět. Jo, musel jsem se jí protáhnout, protože prostě sedím. Tak jsem se šel jenom tady jako kolem autobusu projít, oni už by se spali do autobusu, tak kam nezlobte se, já potřebuji udělat pauzu chvíli, potřebuji si dát pauzu, nelezte sem. Jo, takže jsem na chvilku na 2 minuty vylez, oběh jsem aspoň autobus, trošku jsem se tady prošel. Jo, hele, ono, když potom sedíte, máte to plný zuby, jo. Ono, vám to tak nepřijde, jo, třeba jako cestujícím, jo. On asi přijel zpožděný, jo, teď oni přijdou, jo. Já říkám, jo, dobrý, jo, stařeč, výborně, jo, díky. Jo, protože už zase spěchám, že jo, abych na čas odjel, takže to mi bylo, tak nejdu to před odjezdem, šup. Jo, prostě. Do toho mě předjela v Borovině, mě předjela 5, že jo, kolega z městský, tady taky asi úplně nepřemýšlí, nebo já nevím. No, je to dneska náročný, obecně. Jo, takže jsem přijel, že jo, on přijel do výstupní do Boroviny, jo, já myslel, je to tak jako na straně, říkám, dobrý, tak asi bude odbočovat tam do výstupu. Ne, on přijel do nástupu, jo, rovnou do té nástupní na to vyložil, on zůstal stát, ukazujeme, ať jedu. Já říkám, proč jsi nezůstal v té výstupní? Já jel do starče, otočil jsem se, on tam stál pořád. Říkám, tak mě vlez na záda, zajít, že tam nebudu a říkám, máte městskou. Přijel jsem na autobusák a zůstal jsem tady stát, jo. Letěl jsem do Alberta, abych si nakoupil večeři, něco nějak, aby jsem si mohl dělat svačinu, něco prostě. Jo, takže je to prostě náročný, no. Jo, a pak tady vlastně, ono pak takhle tady vlastně jezdí Žďárák. Jo, teď tamhle dopředu přijela Sorka od Zdáru, ten je Zdár, tak vlastně to jsou Žďáráci. Jo, a na Velkým Meziříčí, že jo, takže jako s těmi se potkávám taky, že jo, celý den. No. Je pondělí, no, je to náročný, ta šichta. Ale jo, hele, už jedem domů, už to bude dobrý. Ještě 9 minut bych tu měl stát, no. No, hele, ještě 9 minut.
36, kolik je? 48. No. No a mám odjíždět o pěti ze zhora, nádraží. Jak říkám, no, chtěl jsem s vámi udělat výlet, ale dneska to fakt nedám. Dneska přijdu na ubyt, přijdu do studený, odstavím to. Uklidím, vypíšu papíry a jdu, vemu si věci, nákup a jdu na ubytko. Najím se, vykoupu a jdu spát, mám toho dneska dost. Ale ono je to náročný, pak jsem stával ve 2:30 ráno, ve 2 ráno, že jo, nebo o půl třetí ráno jsem stával, že jo. O půl třetí ráno jsem stával, není to úplně ideálka, no. Jo, víte co, zítra ráno zase mě to čeká. A tak, nic, hele, já si dopiju tady v klidu količku. Je to jen tak jako za odměru, že to zvládám všechno. Naštěstí žádný škalup nebyl, žádná nehoda, nic, tak je to fajn, no, takže. Hele, já se s vámi rozloučím a my se uvidíme až ve studení. Tak zatím.